vítá vás Daria. Rok se nám pomalu chýlí ke konci, máme za sebou prožití vánočních a džulových svátků a jako už tradičně vám ukážu, co jsem našla pod stromečkem. Letos já a tentokrát, protože to vychází trošku později, tenhle ten vánoční džulový díl, tak vám povím už i něco málo ke konci roku, ale to až potom v druhé části videa. Tak, můj první dárek, který tady vidíte vedle mě, jste možná už viděli na Instagramu, pokud mě tam sledujete. A je to Hajánek ze seriálu Přátelé, jehož jsem velký fanda. Tak toho jsem dostala, nechal se pro mě ušít, takže mám z něj ohromnou radost a sedí nám teďka na gauči v obýváku, jelikož máme takový žlutý přehoz s černým, takže se to jako hodí k sobě hezky. Takže to byl první dárek, no a s ním souvisí ještě jeden zápisník, který já tady také vyšátrám. Už to tady padá. Který jsem dostala taky a který je vlastně na motivy seriálu Friends nebo Přátelé. Tak a jelikož je linkovaný, což sice není úplně moje největší jako obliba zápisníků, ale je to takový ten kroužkový, kde se dá hezky přetáčet, takže ho určitě budu používat na zápisky do školy, kde je úplně ideální na tvorbu výpisků a těchto těch věcí, takže určitě do něj budu psát nějaké vysokoškolské poznámky, takže to bude mě provázet tímto rokem, no příštím rokem, a jsou to dva takové tematické dárky. A když už jsme u těch zápisníků, tak tady vyšátrám ještě jeden, který je úplně dobrý, ten jsem dostala od své sestry k Vánocu. A ten je s takovýmhle nádherným rozkvetlým stromem z obou stran a je tedy taky linkovaný takhle. Takže ten budu používat taky na zápisky do školy. Tak, a už nevím, kam to tady mám dávat. Aby se mi to sem hezky takhle vešlo, tak snad takhle. Tady mám schovanou v krabice od mascarpone lísteček, který jsem našla na vánoční procházce a se kterým mám ještě velké plány. Takže si ho tady asi tak uložím, ať ho nestratím. Takže to by byly zápisničky, které jsem dostala. Teďka to budu tak nějak jako brát, jak mi to přijde pod ruku. Dostala jsem čajíček, bylinkový, přímo pro znamení štíra. A těším se, až si ten čajíček vypiju. Asi se ho vezmu pravděpodobně do práce, protože tam piju čaj nejvíc. A tam hlavně piju čaj pytlíkový, jelikož tam není úplně čas a prostor a možnost pít čaj jinak než ten v sáčku. Takže tam se ho určitě vezmu. A těším se, až ho dopiju, tak určitě použiju buď vyloženě tu krabičku na něco, anebo minimálně si vystřihnu ten obrázek toho štíra a asi si ho nalepím do deníčku, protože se mi líbí. A jinak je tady napsáno i teda bylinný čaj pro znamení, pro narození ve znamení štíra. A je tady napsáno vládce Mars a Pluto, živel voda, kameny opal, topaz, granát, smaragd, příznivé dny čtvrtek a pátek, hlavně pátek. A je tady napsáno, milý štíre, lidé narození v tvém znamení jsou důvtipní, moudří, nezávislí, nikdy neústupní. Mívají problémy s ledvinami, srdcem, oběhovým systémem, páteří, kotníky, křečovými žílami. Připravili jsme lahodný bylinný čaj, ušitý tobě na míru. Věříme, že ti bude k užitku a přejeme ti pevné zdraví. Tak to je hezký, takže na ní se těším. No a pak jsem tady od svého drahého Ježíška pod stromečkem našla tuhletu ozdobu nádhernou ze dřeva, což je vlastně strom života. A je to z e-shopu satyr.cz, jak je tady vyraženo. A úplně krásně voní, připomíná mi nějaké asijské jídlo. Možná bude z bambusového dřeva, tak možná proto. A má tady uděláno připevnění, takže se ho dám na zeď. Už jsem trošku uvažovala nad tím, kam. To krásný strom života, takže se na něj moc těším.
až si ho dám někde asi poblíž svého oltáře, uvažuji, že bych si ho pověsila tam. Případně bych se ho možná dala sem někam do obýváku, tadyhle do tohohle mého pracovního koutu se mi nevejde, takže asi spíš ho dám ale někde k tomu oltáři. Tam sice už se také uží prostor, ale najdu tam na něj někde místečko. No a další věc, kterou jsem dostala, je už tradičně u nás vyšitý obraz od mé maminky. A tenhle ten je teda naprosto nádherný. Loni jsem vlastně od ní dostala poslední z kolekce ročních období zimu, která mi visí na chodbě, tady takhle za námi, je mám všechny vedle sebe. A letos jsem byla právě zvědavá, co dostanu dalšího, jelikož loni to vlastně poslední 4 roky nebo 3 roky, to pro mě nebylo překvapení, co dostanu za ten vyšitý obrázek, protože jsem dostala vlastně před 4 lety jaro a věděla jsem, že dostanu i další roční období, akorát jsem nevěděla, jak přesně třeba vypadají, ale bylo mi jasné, co to bude. A letos jsem neměla vůbec páru, a dostala jsem tyhle ty nádherné vlky měsíčního a toho slunečního vlka. Takže z nich mám obrovskou radost a ty určitě také přijdou k mému oltáři. Nebo nevím, jestli přímo k němu, tam se asi nevejdou, ale prostě tam do toho mého koutku, asi nad mojí čaroknihovnu. No a když jsme u té knihovny, tak jsem dostala i nějaké holčičí čtení. Tahle knížka se jmenuje Sexy Profesor, tak jsem na to zvědavá. Ještě jsem jí číst nezačala, ale kdo mě zná, tak ví, že já tahle čtení můžu. Takže se na to docela těším. Letos jsem dostala pouze jednu jedinou knížku. Takže budu mít čas si číst. Ne, ale ještě jsem dostala vlastně poukaz na knížku v práci, takže to si ještě vyberu. A tuhle tu knížku si přečtu ještě asi teďka o svátcích, dokud na to budu mít čas, jelikož jsem pracující student nebo studující pracant možná spíš, tak mě čeká brzy zkouškové období a pak už budu muset číst takové ty věci, které nečtete jako dobrovo. Nicméně, na tuhle tu knížku se těším. Je to samozřejmě takové to čtení pro, řekněme, nebojácné holky, a tím nemyslím, že by bylo strašidelné. A nebudu vám číst popis, jinak autor je teda, jestli to vidím, V. Keelandová. A co jsem si tak četla ten popis, tak by to mělo být tedy o profesorovi a mělo by to být z takového toho školního prostředí, nicméně hlavní hrdinka bude dělat tomuhle tomu profesorovi asistentku. A nějak by se měli předtím setkat v baru, ona se ho s někým splete a hrozně mu vynadá a následně zjistí, že vlastně je to profesor, u kterého bude dělat asistentku, takže to bude asi vtipný i docela. A takže se na to docela těším, to je takový oddechový čteníčko holčičí prostě. Tak, pak jsem dostala takováhle krásná mídlíčka, která mám teda ještě zabalená. Trošku tohle to voní, trochu i přes ten obal. Tohle, jo, tohle taky. Jo, voní krásně. Tohle je zelený čaj. Je to ručně vyrobené křišťálové mýdlo s lutou, která je tady vlastně uvnitř. Jo, ví, tady asi vidíte tak lépe. Takže na to se těším moc. Tohle ten zelený čaj voní opravdu hezky. A asi si ho nechám na takové to podzimní možná období, uvidíme. A tohle je černé hrozny. A je to také ručně vyrobené křišťálové mýdlo s lufou. A to voní teda, protože to jsou černé hrozny, tak to voní opravdu hodně sladce, takže tohleto mýdlo si nechám asi až na léto možná, protože to jsou hrozny. Tak uvidíme. Ale těším se na něj a je to tedy od doktora Popova, jestli to čtu dobře. Nevím, jestli to je Popov nebo Popov. Asi Popov. Možná to bude ještě to jinak. Popov. Doktor Popov. Takže to jsou tyhle ty mídlíčka a mám pocit, že můj drahý dostal taky jedno, ale má ho asi někde ve své kupě dárků, ale dostal taky takovéhle podobné. Myslím, že citronové, je to tenhle ten stejná značka. Tak na to se těšíme, až vyzkoušíme. A teď mi tady přistál do ruky jeden vyrobený dárek, který jsem dostala v práci od svých dětí.
A je to tenhle ten úžasný vánoční skřítek, který je hrozně moc těžký, takže by se dal určitě použít i jako zarážka třeba ke dveřím nebo takhle. A nemá očička, ale má nádherný zmrzlý nos a ouška. A vlastně i možná ručičky, to budou možná ručičky? Ne, ne. Má jenom nožičky. No, je to takový prostě zajímavý skřítek a když mi ho ta jedna holčička dávala, a tak já jsem říkala, je, to má ale krásnou červenou čepičku. A ona mi řekla, To je od táty, to je štlenek, nechtěl mi je dát. Tak jsme se tomu zasmáli a mě z toho teď ta čepička spadla. Takže ten nám hlídal vánoční stromeček a asi ho budu vždycky na Vánoce vyndavat a dávat si ho ke stromečku. Takže to je můj skřítek. Já si nasadím čepičku. S bambulkou. Tak. A jdeme dále. Tak. Dále tu mám v krabičce. Co jsem dostala dál? V balíčku jsem měla někde přibalené takovéhle samolepčičky. Takové hodně jako letní samolepky, takže ty si schovám na léto, bude půjčovat v létě, já jsem samolepkový typ, hodně samolepkový typ. Trpím si je ráda do deníku, takže z toho jsem měla radost. Našla jsem tady potom takovouhle krásnou záložtičku se sovou zlatou. A ona je tady vyšita, takže z druhé strany je to vidět, jak je to šité. A tady je vlastně ten vzor, tak to jsem také dostala od mé drahé maminky, která je prostě naše vyšívačka. Takže ona je strašně lesklá, ta záložka. Tak to budu používat do knížky, na to se taky moc těším. A doufám, že mi to tady všechno nespadne, jak jsem tady v obležení, viď? Hajánku. Tak. A jdeme dále hledat. Pak jsem dostala dva takovéhle popisovače, které píšou i na kov a na na keramiku a tak. Už jsem vlastně si mi psala na kov, jsou nesmyvatelné. Takže ty určitě využiju ještě dál pro nějaké další tvoření a tak dále. Takže ty jsem dostala. Pak tady mám svíčku, která by měla být možná z přívoní. Já jsem chtěla říct z příchutí a svůní. Svůní oceánu. Je tady napsáno, že je inspirovaná mořem. Ale nepřijde mi, že by vonila. Nicméně je to klasická prostě velká svíčka, která se dá použít i na rytí, takže takové já mám ráda, obzvlášť. No a tak jsem dostala od Tuli Tuli balzám na rty a tenhle ten je balzám na rty z bylinková zahrada a měla by to být levandule a máta, jestli se nepletu. Myslím si, že se nepletu. Takhle vypadá, on se vlastně vystrkuje takhle ze spoda a je celý v čistě papírovém obalu, takže je eco-friendly, což je super. A voní úplně nádherně. Moje švagrová našla pod stromečkem taky Tuli Tuli balzám a ona vlastně našla tenhle a já jsem našla kávový a jelikož ona nemá ráda levanduly a mátu, což je hlavní zdroj tohohle toho, tak jsme si je vyměnili. Když kávový teda by byl taky můj šálek kávy, protože já mám ráda kávu, ale bylinky mi samozřejmě vůbec nevadí, ba naopak, takže jsem velmi rychle přistoupila na výměnu. Tak, další věc, co jsem našla, byly ozdobné klíčky, které nevím ještě na co využiju, jestli si je budu nosit na krku, anebo je využiju do nějakých kouzlíček možná. Ten jeden. Uletěl jsou tady takovéhle tři klíčky. Starodávné, krásné, byly by určitě i hezkým doplňkem třeba na deník a tak, takže možná, že já mám na deníku zrovna stříbrnou, ne zlatou, ale možná bych se je mohla dát ke svítí ze stínu možná, uvidíme. Na něco je, určitě využiju. No a pak jsem dostala takovéhle velké samolepky stromů, vypadá to, že jsou převážně listnaté, ještě jsem se do nich nekoukala, se přiznám, dobře.
A tady jsem uvažovala, že bych je mohla využít, buď teda jako do deníku, ale možná, že bych si je využila do knihy stínu a popsala si, jaké stromy to jsou. Využila je vlastně jako ilustrace, jelikož jsou poměrně hezké. Jenom je otázka, jestli se mi povedou identifikovat, to už tě uvidíme. Ale i kdyby ne, tak bych je použila určitě do svého deníku. Takže to jsou samolepčičky. A pak jsem dostala krásný runový přívěšek s trikvetrou, který má kolem dokola runy a je oboustranný, velmi lesklý. Takže ten budu určitě dál nosit, možná ho i použiju k výrobě nějakého amuletu. Tak, to by bylo z téhle krabičky všechno, tak já to zase do ní vrátím, abych tady mohla vzít další věc a ukázat vám ten zbytek. Potom jsem našla pod stromečkem tuhle tu úžasnou věcičku, kterou prý potřebuju do svého notebooku, netuším, co to je. Ale potřebuju to, takže za to Ježíškovi děkuju. Potom jsem našla takovouhle krásnou sadu vodových barev, které tady měly ten vzorník takhle připravený, nebo byl respektive prázdný a už jsem ho vlastně použila, že jsem si všechny ty barvy vyzkoušela. A ta sada vypadá takhle. A že vidíte, že už je použitá, protože jsem si dělala ten vzorník a zkoušela jsem si s ní něco namalovat. A je tady k ní vlastně štětec, ale hlavně je k ní tady přiložený tenhle ten jakoby vodní štětec, do kterého si dáte vlastně vodu a natíráte to rovnou tím štětcem a pouští, podle toho, jak to mačkáte, tak vám to pouští vodu. A já jsem to ještě nikdy neměla, neskoušela. Teď jsem to vlastně použila poprvé, když jsem s tím malovala tenhle ten vzorníček. A vždycky jsem to jenom někde viděla na videu a hrozně se mi to líbilo a chtěla jsem to vyzkoušet, takže jsem ráda, že jsem ho dostala. A mám tady tedy vodové barvy, které můžu dál používat. Je tam opravdu hodně barev. A tadyhle podle toho vzorníku jsou některé barvy teda takové, že bych já je nazvala úplně jinak. Ale je dobré mít takhle vzorník, protože když se podíváte, tak ty barvy nejsou úplně přesně takhle stejné v téhle té formě, jako když se skutečně pak namalují. Takže jsem dostala takovouhle krásnou kreativní pomůcku, kde se moc těším, až ji budu více využívat, protože to mám ráda, takovéhle kreativní věci. A ještě je to opravdu hrozně hezky balené v téhleté kovové skřínce nebo krabičce, kterou určitě využiju i potom, co třeba ty barvy už nebudu používat nebo co už budou nepotřebované. Takže to mi udělalo taky velikánskou radost. Pak jsem dostala náušničky se symboly trojné bohinky, které nevím, jestli dostatečně na kameře uvidíte, když tak vám dám nějakou fotečku. Už jsem je měla dokonce na sobě, tak jsou lehonké, hezky se nosí a líbí se mi, že ta bohyně má vlastně vzor na tom tělíčku a má i obličej udělaný, což většinou u tohletech malinkých bohyněk nebývá. Takže ty mi udělali velkou radost. No a potom jsem dostala další sady samolepek v takových krabičkách a dostala jsem vlastně les a lesní zvířátka, pak jsem dostala houby a další lesní plody, takové lístky, tady to jsou vlastně stromy malé a tady je taková zimní krajinka, takže to jsou pět sad nádherných, většinou spíš tak jako podzimně laděných obrázků, až na ty stromy, ty jsou takové spíše letní. Takže ty budu určitě využívat ve svém deníku, na to se moc těším. Jsou to samolepky, které jsou barevné a jsou poměrně malé, to mám ráda. Potom jsem dostala i razítka, což je další věc, kterou mám opravdu velmi ráda. Dostala jsem takhle sadu těchto razítek, zase takové lesní motivy, které už jsem zkoušela. Já razítka velmi ráda kombinuju
s těmahle těma fixama, které jsou vlastně štětečkové, kde se razítko jimi natře a razí. A vlastně si můžete trošičku pohrát i s tím, jakou barvu razítku dáte a můžete kontrolovat, co přesně chcete orazit a tak. Takže jsem dostala tyhle razítka a pak ještě takovouhle sadu s bylinkami, která vlastně vypadá takhle, kde vlastně je tady, kolik je tam těch bylin, 1, 2, 3, 4, 5, 6 bylinek a vlastně dvě ty nádoby, do kterých můžete ty bylinky natisknout. Takže ty jsem taky dostala. A dostala jsem letos pečetidlo a pečetící vosk, což je věc, kterou jsem si vždycky strašně přála. Takže jsem dostala dvě pečetidla. A jedno je se stromem a jedno je s takovým jako vesmírem, je tam měsíc, hvězdy a planety, já nevím, jestli to vůbec vidíte. A jedno je vlastně kruhové to pečetidlo, to vesmírné, a strom je prostě jakoby samostatně stojící strom, velmi hezky vyvedený. A k němu jsem dostala pečetící vosky, stříbrné a tradiční červené. Už jsem používala ten červený, které mají i takové ornamenty na stranách. A překvapilo mě, že velmi rychle hoří. Velmi rychle teče, má úplně jinou konzistenci než vosk klasický. A chytil mi i ten právě pečetící vosk, jako sám o sobě, že hořil. Takže jsem si říkala, že si, byť má udělaný knot, tak si k tomu ale asi pořídím takovou tu hlubokou lžičku, na které se vlastně ten kus toho vosku nahřeje, toho pečetidla nahřeje, protože jinak je to poměrně nebezpečný. Zkoušela jsem to tady takhle jenom, abych viděla, jak vypadají vlastně oba dva ty vzory. A ani se mi nepovedlo udělat jako hezké kolečko, no aspoň nějak přibližně. A tady vidíte vlastně ten stromeček a ten vesmír. Pokud tam je něco vidět. Takže to jsou pečetící vosky, které budu určitě používat nejenom pro nějaké zdobení dopisů nebo pro zdobení třeba i stránek ve své knize s tím nebo ve svém deníku, ale určitě se dají použít i vyloženě v čarodějnické praxi pro pečetění různých kouzel navrch třeba lahviček nebo pro různé úmluvy a tak dále a tak dále. Takže se moc těším, až se s nima víc vyhraju. Takže to jsou pečetidla. Pak tady mám ještě jeden přívěsek, který jsem dostala, tentokrát v takovém jako starozlatě. A je na něm vlk a měsíc. A je takový jako nerovný, useknutý. Ten se mi také velmi líbí, už jsem ho měla na sobě, hezky se nosí. Trošku mi připomíná ten zaklínačský medailon z toho vyvedení v seriálu, malinko. Pak jsem dostala krásnou štírovskou takovouhle kapsičku na zip, která je oboustranná. Kvalita toho materiálu není úplně jako ideální. A vevnitř se to poměrně dost jako mačka, takhle nějak, musím to tam narovnat. Ale myslím si, že je to prostě kosmetická taštička klasická, anebo třeba pro uchování různých drobných věcí, například pečetidel a tak dále. I když já jsem spíš přemýšlela, že bych v ní nosila tarot, jelikož já jsem dřív měla svůj původní tarot, který jsem leta používala, jsem měla právě v taštičce, na které byl právě štír, takže se mi to tam tak nějak hned jako spojilo, že by to mělo být na tarotové karty. Takže to jsem dostala. Pak jsem dostala zástěru na pečení a vaření a to je z takového režného jako materiálu. A nevím, jestli vám budu schopná ji ukázat tak na kameru. Jo. Ale je na ní nádherné vyvedené slunce a měsíc a vlastně vesmír. Takže takovouhle krásnou zástěru jsem dostala. Ta bude na nějaké čarodějnické vaření úplně ideální. No a pak jsem dostala
takovou od svého drahého bratra takovouhle figurku Mandragory, což jsem tak vůbec nečekala, která je v téhle té nádherné vitrince. Já se vám pokusím vyndat. Je úplně krásně vyvedená, dá se vlastně takhle vyndat. Ty kořínky a ty detaily toho obličejíčku. A dá se vyndat i z toho květináčku, takže takováhle mandragorka krásná. Takže tu si někam vystavím. Možná si ji dám do knihovny. Uvidíme, takže to je takový hezký čarodějnický doplněk. Tak, jo. To by bylo asi tadyhle z toho všecko. Doufám, že jsem na nic nezapomněla. A můžu přejít k té poslední věci, kterou jsem dostala. A ta je tady v téhle, v tomhle pytlíčku zabalená. A ta mi udělala asi úplně největší radost. Když jsem měla radost, jsem tím úplně ze všeho. Ale tohle je teda úplná pecka. A je to, schválně, jestli někdo ví, co to je, je to kovový jazyčkový bubínek, který se používá hlavně v asijských zemích pro meditaci, jsou k němu paličky a tady máte vlastně tu hrací plochu, na kterou se hraje, a já jsem pomocí těch popisovačů, co jsem taky dostala, si tam už napsala vlastně čísla dvou stupnic, podle kterých se dá hrát. Jsem to úplný amatér, navíc jako nejsem nějak zvlášť vůbec ode mě nadaná, ale strašně se mi líbí, je úžasný pro meditaci. Nebyl k němu vůbec žádný návod, takže jsem hledala na internetu a našla jsem vlastně dvě možnosti, jak se dají napsat ty čísla na něj. Tak jsem tam napsala obě dvě a už jsem zkoušela na něj hrát pár nějakých písníček nebo melodií spíš. A už jsem si tam vymyslela i svoji vlastní melodii. Takže z něj mám obrovskou radost. Dá se krásně využít při meditacích. Buď tím, že vyložně se na něj bude hrát nějaká určitá melodie, anebo i jenom, že na něj budete hrát prostě úplně podle vlastní intuice. Já vám teď jenom ukážu celou tu stupnici, jak vlastně ta stupnice zní. A nebo je tady ta druhá možnost. Tak a já na něj umím zahrát dvě takové melodie, tak doufám, že se mi teď povedou, teď musím trošku odsunout. Hajánka bohužel na něj neuvidíte, ale aspoň uslyšíte tu melodii snad. Tak to je první. A teď ta druhá, já ho mám hrozně vysoko, že na něj skoro nevidím. Tak dobře, tak zkusíme takhle. Tak znovu. No, duní mi tam pod tím ty věci, co na kterých je položený, protože nemá teď úplně ideální prostředí, ale prostě tímhletím stylem se vlastně hraje na ty jazyčky, kde každý ten jazyček má vlastní tón. Který krásně zní, jsou to krásné vysoké tóny, takže se dá určitě nádherně využít, jednak jak říkám, při meditacích, že se na něj budete jen tak třeba brnkat nebo i vybouchávat nějakou melodii. Ale taky se dá určitě využít na začátku rituálu pro očistu prostoru. Například tím, že uděláte třeba tři nějaké označení, prostě tři tóny. Můžete si vybrat, jaký chcete.
chcete, abych využívala asi ty vysoké tóny na to očišťování, a nebo můžete třeba projet celou stupnici, a nebo se tam na tom prostě vytvořit, což já mám určitě v plánu, vytvořit si melodii například pro očistu prostoru, nebo i třeba pro jednotlivé živly a tak dále. Určitě se s tím dá strašně moc vyhrát. Já se právě moc těším na to, až si tam budu moc složit vlastní melodie, které budou například pro živly, nebo mám i takovou představu, že bych je spojila třeba i se slovanskými božstvy pro komunikaci s nimi, nebo na nějaké si naladění, nebo něco podobného. Takže to je kovový jazyčkový buben, který jsem si moc přála a dostala jsem ho tedy. A je v různých velikostech, tenhle je ten menší, má vlastně 8 těch tónů. A viděla jsem i, kde mají třeba 10, anebo i ještě potom daleko víc, že jsou ještě větší. Je lehonký, byť je kovový, tak je opravdu velmi lehký, vejde se mi do mé tašky, takže ho budu nosit všude sebou a úžasně uklidňuje. Takže to je něco pro takového cholerika, jako jsem já, že ho budu mít u sebe a vždycky, když bude potřeba, tak si na něj zabrnkám, abych se uklidnila. No a úplně poslední dárek, který vám dneska ukážu, mi přišel dneska. Přímo vyloženě dneska domů. A je to dárek od mé sestričky, já už mluvím slovensky, sestričky Věry z kruhu, která mi tady popsala krásný dopis na krásné modré papírky a musím říct, že má nádherný rukopis, takže Věro, moc děkuju a krásně píšeš. A dostala jsem od ní 2 čaje. Ten jeden je, ten myslím si, že tenhleten, jo, tenhleten je na dobrou noc. A Věra mi tady k němu popsala, z čeho se skládá, k čemu slouží, že teda uklidně třeba po náročném dni a tak dále, že zažene strachy, smutky a úzkosti a tak dále. A jsou vzadu ale i napsané třeba upozornění, že jaké to může mít vedlejší účinky, protože je třeba myslet na to, že i bylinky můžou mít nějaké vedlejší účinky, takže je super, že to tady mám takhle hezky popsané a vlastně tím, že tam mám napsané i složení těch čajíčků, tak si je potom třeba můžu namíchat sama, takže to je super, určitě přijdou přepsat do mé knihy stínu nebo možná dokonce nějakým způsobem vlepit přímo tyhle. Takže to mám na dobrou noc a pak tady mám další čajíček a ten se jmenuje Bolavé bříško, takže ten mám tady a zase je tady napsáno, z čeho je a je tady napsáno, že teda pomáhá při bolestech bříška, při různých trávicích problémech anebo i menstruačních bolestech, takže to určitě vyzkouším, protože to je něco, co mě osobně velmi, velmi tíží, takže to je super. A je tady zase upozornění například, že tenhle se nesmí užívat při těhotenství a tadyhle u toho na dobrou noc, což je taky super čaj pro mě přímo, i když si nejsem vědoma, že bych o tom někdy přímo Věře říkala. Jeden ani druhý problém, já jako trpím poměrně často nespavostí anebo jakousi, řekněme, nervozitou, sklíčeností občas z práce. A takže to bude úžasný uklidňující čaj pro mě. A tenhle ten zase snižuje účinky hormonální antikoncepce, kterou sice stejně neužívám, ale je super, že je to tam napsané. Protože to se může občas stát potom jako problém, když užíváte nějaké bylinky a třeba k tomu užíváte ještě nějaké další léky a nevíte, že úplně se třeba nemají v lásce vzájemně, takže je hezké, že je to tady napsané. No a já jsem fascinovaná tím, že Věra mi vlastně dala čaje na 2 neduhy, na nespavost a na bolestivou menstruaci, což mě trápí a vůbec jsem jí to nikdy neřekla, nebo si toho nejsem vůbec vědoma. Takže za to jí moc děkuju, je to hot čarodějka, je to jasný. No a pak jsem tady krom tedy dopísku měla ještě sáček, ve kterém jsou krásné kamínky a najdeme v něm křišťál, achátovou geodu, jadeit, kalcit, tygří oko a achát. Achát.
Takže ty jsou tady a na ně se taky těším, až je začnu využívat. Ten křišťálek je úplně, ten si úplně říká, udělej ze mě hůlku. Mají krásnou energii, myslím si, že byly dokonce očištěné. Nádherné. Takže ty určitě taky použiju. Kamínky, ty se prostě vždycky hodíš, jo. Dívejte se, to je nádherný. Takže velké díky posílám do Prahy mojí sestřičce z kruhu. A tohle to jsou teda dárečky, které jsem našla pod stromečkem, jak džulovém, tak tom vánočním. A už jsem se s váma chtěla loučit, ale zapomněla jsem, že jsem vám vlastně chtěla říct ještě něco málo ke konci roku, protože rok 2020, myslím, že bude rok, na který budeme ještě hodně vzpomínat. Asi nebyl nikdo, koho by se ten letošní rok nějakým způsobem nedotkl. Všichni jsme to měli tak nějak všelijaké v různých ohledech. Já naštěstí jsem patřila k těm lidem, kterých se to nedotklo nějak výrazně, vzhledem k mému povolání a tak dále, i když samozřejmě to taky zasáhlo do mého povolání, ne že ne, ale nemělo to takové žádné jako fatální následky nebo nějaké výrazné komplikace, co by se třeba týčkaly nějakých finančních postihů a tak. Takže jsem na tom dobře. Nicméně jsem ten rok taky prožívala poměrně negativně. Byť jsem člověk, který je velký samotář a jsem jako docela hodně velký introvert, což je trošku zvláštní vzhledem k tomu, jak udělám práci, ale možná právě proto. Ale i tak se mě vlastně tenhle ten odstup od všech a ta izolovanost poměrně jako dotkla a nejsem z toho úplně už nadšená z toho všeho, co se děje. Takže doufám a přeju i vám všem ostatním, aby ten rok 2021 byl v tomhle jiný, aby nastal nějaký pozitivní zlom, aby to všechno dostalo nějaký smysl a aby se to obrátilo ku prospěchu nás všech, aby jsme z toho vyšli vlastně v dobrém, aby nás to posílilo, aby jsme se z toho něco možná naučili. No a hlavně, aby ten rok 2021 už byl takový veselější a radostnější, takže doufám, že se nám tohle všechno splní, že budete mít štěstí ve všech možných ohledech. Nejenom vy, ale samozřejmě i já. Přeju si to i pro sebe, pro svoji rodinu, ale přeju to samozřejmě i vám všem, co se teďka na mě díváte. No a příští rok bude určitě jiný trošku i na mém YouTube kanále. Takže co skončí s rokem 2020? S rokem 2020 končí dvě takové věci, které se mého kanálu týkaly. Jedna z nich, první, je můj starý e-mail, který teď vidíte před sebou. Zapomeňte na něj. A s rokem 2021 už vlastně teďka přišel, ale oficiálně s rokem 2021 přichází můj nový oficiální e-mail, takže mi prosím směřujte dotazy přímo na něj. No a další věc, která končí s tímto rokem, je můj blog. Možná jste si všimli, že jsem měla tenhle blog, nebo web možná, a pak jsem měla ještě tenhle web. A tenhle jsem využívala trošičku víc než tenhle, že jo? Tenhle ten jsem se snažila tak nějak, jako, že bude lepší, jelikož tenhle ten mi neumožňoval psát články tak, jak jsem si jako... Já mám přesazenou ruku, nohu, tak jak jsem si přála, takže mi úplně nevyhovoval, tak jsem se snažila používat tenhle. Nicméně, kdo jste tam někdy byl, tak víte, že to taky úplně nevyšlo. Prostě nemám už na tohleto čas. Nejde mít blog i kanál, takže tyhle ty oba dva už teďka mizí a už nebudou funkční. Já asi nebudu vyloženě mazat, ale... už na ně nebudu nic přidávat a nebude možné mě přes ně ani kontaktovat, takže na to prosím myslete. A obávám se, že časem potom zmizí sami, protože jakmile na nich nebudu aktivní, tak oni potom zaniknou. Takže pokud je na nich něco, co byste si chtěli třeba přepsat nebo uložit, tak to udělejte co nejdřív, protože je dost možné, že třeba ten... s příchodem toho nového roku a během těch měsíců potom zmizí tyhle ty oba dva
doufám, že v době, kdy točím tohle video, ještě oba jsou aktivní, je dost možné, že třeba jeden z nich už ani nefunguje, to v tohle chvíli nevím. Nebo ne kdy točím, ale spíš kdy vy ho uvidíte. No, takže to jsou věci, které nám končí, které odcházejí. Pokud jste někdo třeba z toho zklamaní nebo smutní, že končí můj web a s ním vlastně i možnost přihlásit se do nějakého kurzu, tak zklamaní nebuďte, určitě se to dá nahradit spoustou jiných věcí. Já do budoucna určitě budu mít něco podobného v plánu, ale teďka na to opravdu nemám vůbec kapacitu, takže to musím pustit. Nicméně, na webu byla stále možnost například si objednat hůlku, což jste poměrně využívali. Pokud byste i nadále někdo z vás tuhletu jakoby potřebu nebo tohle přání měl, tak mě kontaktujte přímo na ten nový e-mail a domluvíme se, tahleta varianta tady pořád je. Tohle to furt funguje. Takže pokud někdo chcete si objednat ode mě hůlku, tak tady ten e-mail můžete využít k jejímu objednání, tam se domluvíme. Tak, co se týče komunikace, tak tenhle e-mail určitě můžete používat. Dále můžete se mnou komunikovat prostřednictvím Facebooku, který, jak jste si všimli, také není už nějaký pátek nějak zvlášť aktivní. A to je proto, že jsem začala velmi využívat Instagram svůj, kam přidávám fotky a takové mini článečky, spíš ale hlavně fotky. A to mě tak nějak jakoby baví víc. Je to rychlý a ráda se ohlížím za těma fotkama. Je to takové moje osobní album, ale snažím se tam vždycky dávat fotky, které by mohly potěšit třeba okem i vás. Takže mě tam můžete odebírat a můžete mě samozřejmě prostřednictvím Instagramu také kontaktovat. Myslím si, že na Instagramu budu schopná odpovídat rychleji než na Facebooku. Takže máte tyhle ty dvě možnosti. Na Facebook asi nebudu přidávat žádné články. Uvažovala jsem, jestli ho propojím vyloženě s Instagramem, ale moc se mě to dělat nechce, protože je to takový, no, proč? Moc to nechci dělat, takže jsem uvažovala, co s tím, co s tou stránkou facebookovou mám dělat, jestli ji nemám úplně zrušit, ale zase vy ji hodně využíváte na to, abyste mě kontaktovali, takže jsem se nakonec rozhodla, že ji právě pro tuhle tu možnost zachovám, pro tu možnost kontaktu a sem tam se na tom třeba objeví, že sdílím nějaký zajímavý článek a tak podobně, ale asi úplně už nemůžete čekat, že bych tam přidávala vyloženě nějaké články. Od toho jsou tady asi jiní, kteří to dělají i lépe, takže bych vás odkázala na ně. A já to budu používat skutečně jenom jako ten komunikační portál. Takže to by byly věci, které se nám mění. No a co nám vlastně ten rok 2020, krom koronaviru teda, co nám přines? Tak pro mě osobně jedna veliká věc, kterou přinesla, která změnila moji čarodějnickou cestu, je samozřejmě Kruh sester Země. A jsem za něj strašně moc vděčná. Vůbec jsem nevěřila, že bych něčeho takového někdy chtěla jít, protože nejsem skutečně moc jako družící typ, ale jsem za to vděčná a moc děkuju, že se to stalo a že jsou v něm takhle skvělý lidičky. To mě velmi těší a už se těším na naší další praxi a kam budeme směřovat v roce 2021. Kávička! Vejsko! Pojď mi za máma, pojď. Ne. Pojď? Nejdu. Ne, pojď, jdete na tu kávu. Ne, ale zavolej, zavolej mi. Pojď. Já jsem ti říkala, že ti napíšu na to a ty já jsem to. Já točím, tak pojď mi za máma. Kávička. Kávička. No, nevím. Takže já jdu na kávičku a vy se mějte moc hezky. Co to bylo? A budu se na vás moc těšit v roce 2021. Doufám, že si užijete oslavy konce roku. Jak vidíte, já tady mám veselo, nejenom na Vánoce, ale hlavně na Vánoce. A mám vás všechny moc ráda, jsem strašně ráda za to, že mě sledujete. A že mi třeba napíšete sem tam i nějaký komentář. Jsem hlavně ráda za ty pozitivní a milý a smysluplný a
a tak, i když se občas objevujou i nějaký jiný, třeba teďka naposledy mi přišel krásný komentář, že skončím v pekle, to už jsem tady dosem dlouho už takové nedostala, takže, ale za něj taky děkuju, tam je teplíčko. Tak, takže moc děkuju za přízeň, doufám, že mě budete sledovat i v dalším roce, mám tady spoustu nápadů pro vás, chtěla jsem vám o nich ještě vyprávět, ale ono asi bude lepší, že to nechám překvapení, protože já jak něco slíbím, radši nic slibovat nebudu. Těšte se na rok 2021 nejenom na mém YouTube kanále, ale hlavně na to, co nám pozitivního přinese. Já doufám, že nám přinese hodně pozitivních věcí. Užijte si konec roku a ještě jednou hodně štěstí do nového roku a hlavně hodně zdravíčka, ať to všichni zdárně přežijeme. A já si jdu dát kafe. Ahoj! Roxanko, stávej. Roxanka vám ještě taky zamává. Viď? Papa. Co řekneš hezkýho? Nic. Ahoj!